jako salamon. Hádej, hádej, kdo to je, kdo si nedá pokoje, je to on, je to on, chodí jako salamon. Na hlavě klobouček má rohatý, střevíce s mašlema jako svatý. Na hlavě klobouček má rohatý, střevíce s mašlema jako svatý. Je to vrchní ze zámku, on má v hlavě řezanku, je to on, chodí jako salamon. Je to vrchní ze zámku, on má v hlavě řezanku, je to on, chodí jako salamon. Zlacené brejličky na nose má. Chce se zasmálo, obilí dozrálo, zemi se pochýlil klas. Žito a pšenice na plné měřice dají nám chlebíček zas. Puste ženci svoje kosy, ta pšenička ať se zkosí. Kosy máme nabroušené, zlaté klasy, kosa zjedená. Půjme se zas málo, obilí dozrálo, zemi se pochýlil klas. Žito a pšenice na plné měřice dají nám chlebíček zas. Do řady se ženci stavte a pokoste žito zlaté. Stavíme se vedle sebe a vy stavte do mandelena. Slunce zasmálo, to byl jí dozrálo, zemi se pochýlil klas. Žito a pšenice na plné měřice dají nám chlebíček zas. Práce patří pánům. Kdyby nám dopřáli aspoň trochu radosti, berou nám i naše děti. Páni jsou páni a my jsme jen podaní, nikde nemáme zastání. A když se ozveš, odpoví ti karabáč. A nebo si můžete mládenci chystat bílý kabát, bude vám slušet. Vrchnost vám to dá zadarmo, stačí se ozvat, žádat svoje práva. Vzpomeňte si, jak dopadl Petr. No. Chudák Petr, zase jenom to, co mi patřilo. Stříbrný prstínek o nebožce mámy. Ale patřilo mu mnohem víc. Macecha mu všechno upřela. A ještě ho obvinila, že ji okradl. Táta zavřel oči, jak hlouk zůstal sám. Chtěla se ho zbavit. Pomohla vrchnost. Dala mu bílý kabát a musí sloužit 14 let. A nejvíc člověka bolí, že to udělala jedna z nás. Dorota vyrůstala s námi. Macecha nemá srdce pro nevlastní dítě a Dorota, ta jakoby ani mezi nás nepatřila, sloužila u vrchnosti a zhlídla se v ní. Má oko u pana vrchního. Tak ono na pání taky jde. Holka zlatá, aby si za taková slova netrpěla. Neboj se, Tomáši, pán Bůh nás nechá tak pro ní za nic se trápit. A vrchního, toho si najde i stojí ho pání. Máš pravdu, Mariano, a víš co, zaspívej nám tu písničku o tom panu vrchním. Zaspívaj, Shot it, check, bomb. Hardy, hardy.
vysmívat se tu budete? Co robota vyslo kolína? Zavolám na vás drávy. Hybaj, marš, táhněte, čelátko kác kolína. Já vás naučím. Já vám ty rupy z hlavy vyženu. Já vám na lavici s vámi do šatlavy. Já vám tu robotu osladím. Válek by se dovedli a blázny si ještě dělat. Ale já jsem tady vrchní. Já jim ukážu, zač je toho loket. Vrchní pršně. Od počátku světa robot je zákon svatý. Kdo se proti tomu staví, potom bude veta. Šatlava a lavice, napraví vám palice. Vycházko jedna líná lůzo z vesnice. Aby roboty zákon svatý pořádně byl plněn, k tomu vrchní dohlédne a strestá každého, kdo je vinen. Drávy, taky taková líná slota. O všechno, abych se staral sám a páni drávy takhle v panském pivovaře sedět, na to jich užije. Ale já už tady pořádek udělám. A až ho udělám, tak to bude hotový. A když ne, tak začnu znova. Ruce líbám, milost pane, ruce líbám. Dobře, dobře, Dorotko, tak co dělá, jak pak se má? Už dobře, milost pane. Konečně už tím klukem je s nezárnými, už je pryč. No, však jsme Petrovi hlavu napravili. Pan kapitál už ho naučí v bílém kabátě chodit. Moc krát děkuju, milost pane. Byla s tím nezárným klackem potíž. V ničem si nedá říct. No, ale jen aby se nevrátil, co by si pak počala? Žádné strachy, Dorotko. Vojenští páni už si s Petrem poradí. Popsal jsem jim všechno, jak náleží. Asi za ním brzo pošlu i další. Ona je to všechno taková drzá čelávka. Baba, radši jí mít pravdu, milost pane. Ale máme prostředky, jak jim ty horké hlavy ochladit. A Dorotko, kdyby někdy něco ještě potřebovala, znám ji, byla ve službě vždy uctivá, jak náleží. Já přijdu, milost pane. Děkuju na 100 000krát. No, snad už to nebude potřeba. Vojenští báni už si s Petrem neporadí. Milý pane vrchní, i vy, moje hodná macecho. Věru byste se podívali, že se Petr z vojny vrátil. Ach, táto, táto, co jste to jen udělal? Váma cecha pomohla do hrobu a mě zase z domu. Sama teď hospodaří na našem krásném statečku. Co jsem jí zlého udělal? Jen prsten od mámy si nechal. Když mi ho dávala, říkala, dej ho svému děvčeti. A pro ten prsten mě nechala odvést na vojnu. Jen ten jsem zachránil. O, má zlatá matičko, kdybyste vy mohla vstát, kdybyste koukala na ten pořádek. Hola, vojáku, karpa, už vyslouženo. Pochválen buď pán Ježíš Kristus, milost pane. Ne, to ne. Tak co pak, neslyšel? Vojny? Trýznili mě, milost pane. A kdybych tam zůstal déle, snad by mě i oběsili. Proto jsem utekl. Neboj se, nevyzradím tě. Děkuji, milost pane. Jak se jmenuješ? Petr. No a což, Petře, kam míříš? Do světa, hledat práci. Domov nemám a i kdybych ho měl, vrátit se nemohu. Chytili by mě. To je pravda. Práci už si hledal? Hledal, ale marně. Hledal jsem ji u sedláka, říkal mi, ať táhnu k čertu. Hledal jsem ji u správce zámku, taky mě posílal k čertu. Hledal jsem ji u bohatého sedláka, ale ani tam jsem nepochodil jinak. Taky mi říkal, ať jdu do... Čertu? Jo, No a což, Petře, šel bys tomu čertovi, když tě k němu všichni posílají? Šel bych rád, jen vidět kudy, ten už by mě snad do služby přijal. Může to mě, Petře, máš, srčet santa náš, tak proč mě hledáš, tak proč mě voláš, se ptáš. Nač pak se mě čerte ptáš, vždyť odpověď už dávno znáš. Práci já hledám, najmout se nechám i k vám, tam k vám. Práci tobě Petře dám, do pekla tě najímám. Poslouchat musíš, nebo zapusíš jít
Než sedm let, takhle nesmí zahálet, kráci tvoji v peklo, zaplatím ti štědře, tak pojď. Zmůžit budu se takhle nesmím zahálet, kráci moji v peklo, zaplatíte štědře, tak jdem. Práci tvojí v pekle, zaplatí ti štědře, tak pojď. Práci mojí v pekle, zaplatíte štědře, tak jdem. Počkej! Máte to, jak jste chtěl? Říkal jsem, že to chci do prostředka. Grošče! Grošče! Grošec, jde! Jde, pane Vajdu. No, jsou všechny vypálený, není čím? Cože? V pekle není čím? No to jsou poměrně taky. Já to peklo spím. Jumeli, jste v pekle nejstarší a svět máte prochozený. Strávil jste tam tisíciletí, století, týdny, roky, dny, měsíce, hodiny, minuty, vteřiny. No, těch vteřin moc nebylo. Jste stupnice moudrosti a zkušenosti. Já mám s lidma problém, často se v tom motám. No, to lidi taky. Nemohl byste mi pomoct s mojí pekelnou prací, aby se mi lépe dařilo? Co bych mohl? Nemohl. Tedy mohl. A kdy? Nešlo by to teď? Ale co by šlo? Nešlo. Tedy šlo. Šlo. No tak tedy můžem. Říkám, můžem. No už moc ne. Podívej, tak pro začát. Všechno už je dávno známý. Jen na to přijde. Jasný. Musíš to plémně lidský poznat, abys věděl, co jsou zač. Rozumíš? Většinou se ví, co bude, lampiony ne. Ani jeden, ani dva. V podstatě se nedopočítáš, kolik jich nebude. A i kdyby byli, nebudou, protože nejsou. A lidi si často myslí, tady se chytíš ďábukem, když obohatit jedině halíře. Jiný názory jsou jim z duše,
z duše, no, neožijte. Jinými slovy, když šampiony ne, proč by naopak nemohli být? Ale to nejde. To nejde. Čučet, čumět, posloucháš vásty a nic. No to by nešlo, no. No. Pojeď se. Jsou místa, kam se se zmrzlinou nesmí. Tak tam s ní nechod. Ani se horovou. To je jasný, se zmrzlinou. Já to se horovou. A teď pozor, důležitá věc. Jak skladovat schnělá jabka? Co? Jak skladovat schnělá jabka? Jak skladovat schnělá jabka? No nevím. Nelze, ty babulo. Podívej se, ať se přihodí, co chce. Ať zažiješ Bůh ví co, tak vždycky je dobrý zachovat si... Uvidím, co mě to zase louplo, to co? Ale radost ze života, kluci, fix taky jde. Práce. No dál. Člověk není sebe kritický, jo? Na toho nachytáš. Ale pár se mi potkal, ti byli. Třeba povídá svý ženě, já jsem tě kolikrát litoval, že jsi vzal takovýho vola. A nebo chodil na jídlo do hospody a vždycky tak pocintal u brus, že prostě ho museli vyměnit. To hosta nebo u brus? Ale u brus. No až šenkýř jednou přišel a říká, prosím vás, to nemůžete dávat pozor. A on říká, já za to nemůžu, já jsem prostě prase. Tak takový nech žijí, takový nechám. Hele, povídám, děti vás neposlouchaj, málo na ně žvete, tak toho čapneš, ne, toho vezme, no, ten je tvůj. No, a potom další říká, aby se zvýšila úroveň výchovy dětí, musí se narodit takových 50 tisíc babiček. To snad ne. Ten je tvůj taky. No a teďko, podívej, ona to, snad to ta příroda reguluje, aby se blbci nepřemnožili. Jako my tady v pekle máme taky přece jenom určitý kapacity, že jo? Pekelná to pravda. No. On zase ten život se nesmí brát zase tak moc vážně. Stejně z něj živí nevyvázně. Podívej, pět je pět. Po pátý, to je jiná. No, dáme si pekelnou vodu, jo? Chlast, na střízlivost past. Poletuje čertovisko nad vodou, bojí se namočit, špína však táhne tíhou velikou do věčných chloviš. Co si dělal čertovisko ve vzduchu, asi si moc snil, teď si mohl dělat ještě ej chuchu, kdyby se sjenil. Jeho vůli, jeho přání, ve dne v noci bez ustání vždy a věrně vyplníme. Jeho vůli, jeho přání, ve dne v noci bez ustání vždy a věrně vyplníme. Pekelnou my službu v pekle máme, pekelný i v pekle zastáváme. Je peklu moci, tomu není už pomoci, peklu řekle s námi zůstane. A kdybych čertem nebyl, chtěl bych jim být. A nikým jiným, jsme přeci páni. A máš pravdu, hrachu.
Snad braku. To? Říkám, snad braku, ne? No, to taky, no. Být čertem totiž, to je vznešený úkol a vznešený není víc než čerto. Vina. Tak. Pekelná to pravda. Kdyby nás nebylo, nebylo by na světě spravedlnosti. A ta lidská kázka by si dělala, co chtěla. A ještě něco navíc. Je to na tom světě do poruku horší. Ti dareváci si myslí, že svět patří jen jim. A ještě něco navíc. Tak. A cože se tady dneska ještě neukázal, Petr? Je to takový roztomilý chlapec. Viděl jsem ho ráno v zahradách. Určitě přijde na besedu. A kde u všech rohatých zase vězí náš starý brach Peklos? Že on zase někde pospává. No, po jepici. A po slepici. Myslíš po opici? Jo. No to je jedno, ale tak kde u všech čertů vězí? Nesmějte se mu, kdybyste měli Peklosova léta, taky byste si rádi zdřímli. Vždyť mu bylo minulý týden 950 let, není tedy žádný mladý. S tím stářím to není ještě jak strašné. Sláva, Peklos je tady. A Petr taky. Kde se zdolal, Petře? Nazdar, braši, byl jsem v pekelné zahradě. Pekelné švestky už tam pěkně černají. Čel tě vem, Petře. Pojď, se, třeba tady, tak je teď volno. Tak co peklo si? Dalo to hodně práce na tom zpáčpačku, viď? Jinechte peklo si, je to dobrák. O poloviční, navíc nemá. Nech je, Petře. A ty, Jose, víno se taky moc nesni. Ty jsi ještě takový čertovská záhnida. Počkej, až černáš. A vy ostatní se taky nesmějte. Čert, starý čert, není nikomu pro legraci. Tak se nezlob, Peklosíčku. Přece se nebudu rozčilovat kvůli vám. Chci se ve zdraví dožít tisícovky. Ano, tisícovky, tak správně. Dobré slávy, to se budeme mít. Tak jo, musíme, vystrojím to. Hostinu. Hostinu. Nějak mi vyhasla fajfka. Elzevíro, zapalo mi. Ne. Celosvětový trend je nekouřit. Ministerstvo pekla varuje, kouření může i zabít. A jestli se chceš dožít té tisícovky, tak ti radím, aby si se zamyslel nad svým životním stylem. No jo, potřebuji. Takhle, teďko, aby jsem chodil kouřit před pekelnou bránu, ne? Dumeli, čteš si? Dumeli, povídám, čteš si? Jo. Což jsi říkal? Jestli si čteš? No, to je, koukám, peklo, nebo světlo. A cikán u zpovědi. Cože? Cikán u zpovědi? No, vykrat kabát a jízdní kolo. Tak to je snad normální, ale ne? No jo, ale on hřešil v tom, že to mohl, že toho mohl ukrást daleko víc. Ještě se nevrátil nikdo z našich bratří ze světa? Tobě už se nevrátí nic. Jo, kamarádi, ono to není jen tak jednoduché jít na svět. Někdy se nám tam nevede, a někdy zase ne. No, o tom by nám mohl tady povědět Kročec. Ten a, tam byl. Tak ty si mohl mlčet, Peklosy. Nic si z toho nedělej, milý bratku. Žádný není bez chyby. Každému se něco přihodí. Tak honem, posloucháme, jsme zvědaví. Když jsem jednou u rybníka ve vesnici byl, těšil jsem se na zajíce, ten už se smažil. Po obědě zářila mi blaženě očka, než mi silka pošeptala, byla to kočka. Není to k vydržení, všude klama soužení. Na té zemi říkám vám, všude klam, tak věřte mi. Věřte čerti nebo ne, ale je to pravdivé. Věřte tomu nebo ne, ale je to pravdivé. U
hodnici červená vlík na kapra čekal. Na slávek jsem pozor dával, vítr si s ním hrál. Vytáhl jsem starý hrnec, čerta by ho vzal. Není to k vydržení, všude klama soužení. Na té zemi říká má, všude klam, tak věřte mi. Věřte, že ti nebo ne, ale je to pravdivé. Věřte tomu nebo ne, ale je to pravdivé. Co prozradit. Představ si, já jsem ten čert, na kterým jezdila Káča. Pak to zbyl ty, Peklosy! Já jsem byl ještě mladý, pitomej čert, jo. No, a Káča mě tak sjela, já jsem se nemohl naukou. Ale prosím tě, nikomu to neříkej, kamarádi o tom nevěděj. Já bych se s nima nevydržel. Nic si z toho nedělej, milý brachu. Neprozradím tě. Jsem Lucifer, jsem Tekla, mocný vládce. Jsem Lucifer, jsem Tekla, mocný vládce. Peklo v zlodě nemá na nic pekla. Moc je nezměrná, všichni čerti satanáši musejí mě poslouchat, protože jsem mocný peklapán. Jsem Lucifer, jsem mocný peklapán. Jsem Lucifer, jsem Tekla, mocný pán. Pěta tomu třikrát pěta, kdo mě urazí. Toho totiž kůlem moje krutě porazí. Protože jsem mocný Tekla pán. Pane náš, vidím vás, srdce te, kdo pán váš, kdo jsem já? Jsi Lucifer, jsi pekla mocný vládce. Jsi Lucifer, jsi pekla mocný vládce. Jsem mocný pekla vládce. Jsi Lucifer, jsi pekla mocný vládce. Lucifer! Jsem já! Lucifer! Já, Lucifer! Lucifer! Doskonání věčné, moc pekla nepomine, vláda moje věčná je, dokud to neskončí. Moc pekla nepomine, vláda Luciferova věčná je, dokud to neskončí. Moc pekla nepomine, vláda Luciferova věčná je, dokud to neskončí. Chceme být tvými věrnými služebníky, dokud to neskončí. Skončete už! Rád slyším tato slova, však vězte, kdo by se zpronevěřil, toho by stihl můj nejstrašnější trest. Nechal bys provinilce zbělat? Nechal! Nechal! Však vězte. A zapamatujte si to všichni, že bílý čert toť nejstrašnější potupa. Zapamatujte si to všichni. I sklerotici, nesklerotici. Vzpomínám si. Taky jeden, no.
nešťastníka. Nevím už, kdo to byl, co provedl, ani kdy to bylo. Je to už hezkých pár set roků. Ale jasně si vzpomínám, že v tom bílém kožichu vypadal, no jako lední medvěd. Ale medvěd nemá rohy! Nemá! Ale má! Ale sánskej kozel taky nemá rohy! A když ho musel vidět, nemá rohy! Já říkám, že nemá! Klukkuň! Nemá! Máš ten přírodopis nějak popletený. Však již dosti žertů. Poslouchejte mě všichni. Zítra uplyne 7 let, co jsem přivedl do služby Petra. Má právo, aby byl z pekla propuštěn tak, jak se mu slíbil. Bude i po zásluze odměněn za svoji práci. Petr vykonával svou práci poctivě. Vím, milá Elzevíro, však o tom si promluvíme, až tady bude. Zatím se připravte na rozloučení s Petrem. Petrovi o tom řekne Peklos. Vyřídím, mocný Lucifer. Věčný buď náš mocný Lucifer, vládce pekel. A vy mě teď, pánové, na chvíličku, omluvte, jdu do pekelé kuchyně, připravím vám vaše oblíbené zadělávané uhlí s inkoustovou omáčkou. Paráda! Tak, a my pokračujeme. Život není jenom takovýhle, že se to tam mele a jsou tam taky legrace a srandy. Tak třeba, kosák seděl na hromosvodu a děda šel okolo, šoural se, kouká na to a říká, kecá. A šoural se dál. Nebo se dostali do debaty za přesáhlí věřící ateista. A ten ateista povídá, hele, jděte už s tím vaším bohem do háje. A věřící říká, tak moment, pane, i vy se k němu jednou otočíte. Koho budete volat, až budete umírat? A on říká, sanitku. Já jsem taky něco dobrýho slyšel. Povídá, po dědovi vám dřevěný hrábě a do zubů už chybí. Ale to byste nevěřili, jak se s nimi hrabe blbě. Nebo noviny by se měly přestávat vydávat dně, nýbrž nočně. Tím by se Zdeňku změnili na nočníky. Takový rozum brada povídá, jestli jste skálopevně přesvědčení o své vině, nikdy nedocílíte nejvyššího trestu. Všechno vzniklo přirozenou cestou, kromě mé ženy. Ta je důkazem, že i Bůh je omylný. Nebo že má smysl pro humor. V tom případě jeho humor zásadně nechápu. Jeden. Po celoživotním tréninku jsem rádo vždy plný síly. Kromě večera. Nebo... Čím se živíte? No, nejradši mám pokrovku. Pacient povídá doktorovi, pane doktore, kdyby vám něco bylo, dojděte si k doktorovi. A doktor říká, to bych neriskoval. Babouřka a ten, co s ním jako tohle takhle to... Babouřek, no ty to nejsilme. To nebylo hodiny, nebylo minuty, nebylo vteřiny, nebylo... Prostě nebylo. To už byly takový čas. Naproti tomu Vokounovi to bylo stejné. Praktická rada. Vyskytne se oděvka? Vím, co s ní. Jednou jsem se s ní dostavil ve 2 hodiny ráno na pohotovost. A dítě mě nakoplo a vyhodil ze dveří. A oděrka? Druhý den zmizela. Tedy jak na oděrku? Nakoplo. Životně záhadnější, než jsem si myslel, povědět. Na žena mi napíše na papírek, abych koupil chleba, máslo, droždí. A já koupím jen droždí a jogurt. No jak je to možný? No... Pance bude zřízena v prodejně povidel. Důvodem je centralizace povidel a platidel. A následně přibude prodejna formidel, stavitel, učitel. Bude zakázáno. Zakázáno. Jezdit po mostech, ty to tím trpí a musí se pak opravovat. A zní to tak dobře. Ministerstvo obrany. Ministerstvo obrany vypracuje mobilizační plán pro případ, že by národ přepadla blbost.
Jak zprovoznit bunu? Nejlépe to jde s pomocí vakveje a virky. Vakvej nasadíte na virku a bunu a vrčí! Vyzírá, jo. A bylo! Bylo by to bude! Silniční nehody bude odteď vyšetřovat ministerstvo zemědělství. Protože za volantem často sedí volové. A není tam! Že jo? No jo. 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 I to říká. Krkonoše. Jo, Krkonoše se přemístí po kolejích kilometr do vnitrozemí. Aby to Pražáci měli blíž. Feňka měla běžky na to. Jedno zemřelo, druhý jsme rozdali. Karolínka si doma z podvánočního stromečku rozbaluje dárky a smutně povídá: když já jsem chtěla mobil. A táta jí říká: ten dostaneš k narozeninám. A Karolínka moudře praví: ale ty se mu mohla dostat od Ježíška zadarmo, pak ho budeš muset zaplatit. Korpulentní dáma přijde do ordinace, sedne si, vzdychá a říká: víte, pane doktore, to mám po dětech. A doktor říká: a kolik jí za den sníte? A vůbec. Jak se máš? Ale no tak, to víš, no léta dolů. Nějakej rozum jsem ubral. Tak si to myslí. Prostřed náměstí byla restaurace na růžu. A kouká na to a říká: tak to je špatný. Když je něco na lůžku, tak to musí stát na lůžku. To jinak nejde, to musí souhlasit. Protože to by se potom jako mohlo rozjet a začalo by se říkat růžek, nerůžek, ono je to vlastně jedno. A za chvíli jejich by znamenalo moje, poctivost, plnost, morálka, hovňáž, zákon, tuhle. To by byl potom na světě velký nepořádek. Pumpa, pumpa, jupici a jupici a pipici brum. A pipici a halejuja, halejuja a pimpecung. A pimpecung a halali a fechůně. Šprvoník. Kotel patří 4 polena, pod druhý 8 polen a pod třetí dokonce 12 polen. Už se to v těch kotlích pěkně vaří. No, snad se těch polen přiložil pod kotel už pořádnou hromadu. Dalo by to pěkný les. Tuhle práci mi přidělal sám Lucifer, když mě sem přivedl. Slíbil také, že po 7 dlouhých letech dostanu odměnu. Teda, pokud budu poctivě pracovat. To víte. To ani jinak nejde, než pracovat poctivě. Občas jsem ale slyšel z těch kotlů vycházet divné zvuky. Pro mě, za mě, ať se to v nich spálí třeba na škvarek. Když jsem se tedy do nich nesměl kouknout. Čerti mi ale říkali, ať se o to nestarám. Tak co bych se staral? Jíst a pít mám, co hrdlo ráčí. V pekelné zahradě je radost posedět. Mezi čerty je veselo a mezi čerticemi ještě víc. Zdá se mi ale, že do sedmi let už mnoho zbývat nebude. Však už se mi po tom světě začíná trochu stýskat. Máš pravdu, Petře, máš pravdu. Zítra tomu bude právě 7 let, co si nastoupil u nás ve smutě. Lucifer je s tebou velice spokojen. Uteklo to jako voda, milý brachu. Bylo mi tu s vámi hezky. Přiznám se ale, že už bych zase rád viděl svět a lidi. Uvidíš, Petře. Však uvidíš. Lucifer je s tebou spokojen a my jsme tě měli taky jako svého kamaráda jako druha. Buď zdrav, Petře! Poslouchejte mě všichni. Zítra uplyne 7 let, co přišel do služby tento chlapec. Pracoval s námi, znáte ho všichni. Bude po zásluze odměněn za svoji práci v pekle.
Rád bych věděl, moji milí, jak jste byli s jeho prací spokojeni. Mocný kníže Pekel, vládce náš, slunce naše jasné. Petr vykonával svou práci poctivě a svědomitě a nám všem potom byl milým a dobrým bratrem a kamarádem. Pravda, mocný Lucifere, upřímně nám pomáhal a byl jedním z nás. Je tomu skutečně tak, mocný Lucifere. Petr po celých 7 let nezanedbal uloženou mu práci. Vykonával ji rád, s láskou a nám všem pak byl upřímným a milým kamarádem, přítelem, bratrem, sousedem, kolegou i druhým. To by snad stačilo. Já slyším tato vaše slova, však sám vím o Petrovi všechno. Slyšel jsi, milý Petře, i já jsem s tebou spokojen. Máš tedy vyslouženo a budeš náležitě odměněn. Aby ses nemusel vláčet po světě s tolika penězi, vezmi tento měšec. Kdykoliv ho rozevřeš a řekneš, sip pytlíčku, nasype ti tolik dukátů, kolik budeš tí. A nebude to málo? Děkuju ti, mocný a spravedlivý Lucifer. Měj se dobře, milý Petře. Myslel jsem, že tady s námi ještě chvíli zůstaneš, protože na světě to nebudeš mít lehké. Lidé se tě budou bát, protože se 7 let nemil. 7 let o sebe nepečoval a ani vlasy nestříhal. Mně to nevadí, mně to opravdu nevadí. Jedeš? Věru, na to jsem úplně zapomněl. Ale voda a nůžky všechno spraví. Vás přeci zůstat nemohu. Od té černoty si bez mé rady nepomůžeš. Zatím zůstaň, jaký jsi a jdi na svět. Až budeš chtít, pomoci. Kdyby se tě lidé ptali, kdo jsi, řekni, že jsi čertův švagr a nebudeš lhát. Čertův švagr? Děkuju ti, mocný Lucifere. I tobě peklo si. A vám všem, přátelé, bylo mi tu s vámi hezky. A 2 pytlíky by nebyly? Pytlíky nestačí! Dobrá, dobrá. A když jsem tvou službu vykonal k tvé spokojenosti, milý Lucifere, prozradíš mi, co vězí v těch kotlích? Cože? Ne. Budiš! O, tak spánej, čerpe! Ty jsi chtěl, Petře, koho to tu v kotlích máš? Podívej se směle, štíky tváře dobře znáš. Spravedlivé nebe, řekni raději, peklo. Spravedlivé peklo, to macecha moje zlá. Tvá macecha kam ti má? Tak to vidíš, Petře, však jen pohled ještě dál. V druhém třetím kotli, koho to tu ještě mám? Spravedlivé nebe, řekni raději, peklo. Spravedlivé peklo, tady vrchní tu kaprál. Abys věděl, Petře, spravedlnost musí. Každou zlou duši v kotli voda musí přijít. Ten, kdo má zlou duši, tomu peklo sluší. Málo kdy však tuší, kdy ho peklo dostane. To máš pravdu, švakře, spravedlnost musí být. Na každou zlou duši v kotli voda musí. Ten, kdo má zlou duši, tomu peklo sluší, málo kdy však tuší, kdy ho peklo dostane. Ten, kdo má zlou duši, tomu peklo sluší, málo kdy však tuší, kdy ho peklo dostane.
se pracuje, to byš tam se. Než on umě těch 120 čpánků, jenomže 120 umě, 150 rozbije. Ale já vím, co udělám, já vím, co udělám. Vyženu a bez krycárku. Darmu šrota, já jsem. No, pohni sebou. Ježiš, to je doba, toto trvá. Žejbíři, nech už toho chlapce. Takový levok přece není. Vždyť ti tady celé odpoledne tak pěkně pomáhá. Běhá a posluje, když může nohy ubrousit. Je takový poctiv. Poctiv? A je dnes boží den. A k tomu dožínky. Tak trochu slep. Co vy víte, jaký kluk je? To musím nejlepě vidět já sám. To ti nikdo nebere, ale chlapec je přece sirotek. A protože je sirotek, tak nemusí nic dělat. Ale to nikdo neříká. Jizik je hodný a poctivý kluk. Tak si to měl vzít ty sám, Tomáši. Nebo někdo z vás. Když máte tolik rozumu, já vím svoje. Sám bych si i říkal vzal, když osiřel. Ale v kalupě už není místa. Já mám plno dětí. Já si dávat pozor. A vůbec. Vejte si svý. Já vím svoje. Ale šenkýři, měj trochu svědomí a boj se Boha. Boha se nemám proč bát a já se nebojím ani čerta. No, no, všeho do času. Pár těch říků ve tváři už taky máš. A vzpomeň na pana Vrchního. Toho si čerto nesl. No, a to tvoje pivo poslední dobou je taky nějaké řídké. Fáry, nechte si svoje kázání pro sebe. Já tady nejsem nikomu pro legraci a ani sám sobě ne. Šejník je pěkný šejník, do piva nám vodu leje, medoviny nedopřeje. Šenkýř to je podvodník. Čert vás vezme i v typy, sami sebe si hleďte. Nechcete-li nalítit, doma si jenom seďte. Nemá, proč by nás čekal, rovna z nás to udělal. To spíš tebe by si vzal, do zříku si napáchal. Krčma, ten starý taškář, jako páter víno řední, patoku si pivu nehlení. Krčma, ten starý taškář, krčma, to je podvodník. Čert vás vezme i v tipy, sami sebe si hleďte. Nechcete-li nalítit, doma si jenom seďte. Čert vás. Nemá, proč by nás čert bral, kdo pak z nás co udělal. To spíš tebe by si vzal, do zíku si napáchal. Dej si pozor, krčmáři, řekni ve tváři ty máš. Až čert jednou přiletí, odnese tě jak smrtí. Nebojte se, neutíkejte, já se s vámi rozdělím. Jsi pytlíčku. Děkujeme, pane Čerte, pane Čerte. Hosti to jsou mojápí, ale hosti do kajíříka. On už nikoho nemá. Tatínka mu trápil pan Vrchní při robotě a maminka mu taky věci zemřela. Musí tu vykonávat všechnu těžkou práci. Pan táta Korbel scháněl pasáka a pomocníka, tak šel Jiří k němu do služby. Doneste Jiříkovi také nějaké peníze. Ať s nimi naloží, jak sám uzná za vhodné. Si pytlíčku, si. Děkuju vám, pane Čerte, děkuju. Pane Čerte, tolik dukátů. Pohromadě to jsem nikdy neviděla. To si budu moct koupit kravku a dětem teplé oblečení. Děkuju, pane Čerte, děkuju. Pane Čerte, hostinský nechce Jiříka pustit, aby vám poděkoval. Tak to vyřizuji za ně. Říká, že se rozdělí, přidá dětem kudrnovým a pasáčkům, nemají boty a teplou kamizolu na zemi.
A pane čerte, dal byste pár peněz taky panu kantorovi? Ten se chtěl vyříkat nechat, ale sám má 4 děti a kantorská obživa je chudá. A co pan kníže? Nemohl byste nasypat trochu peněz taky panu knížeti? Víte, on není zlý, ale má jenom jednu nehodnou dceru. Ale Angelinka, ta druhá, ta je hodná a skromná. Tak pan kníže také nemá peníze. Jste laskaví, že myslíte na druhé. Nasypeme pro všechny. Pan kantorovi, knížeti, si bydlíčku. Pane čerce, děkujeme. Děkujeme, pane Bohem, a pane Bohem, děkujeme. Zaplať Bohu, teda, děkujeme. Zaplať Lucifer. Tak kde je ten šentýř s tím pivem? Dlouhých letech opět na zemi. Všechno zase v zelení, šum větru ve větví, kolem mne zase ráj. Je na tom světě krásný, jen ti lidé, kdyby na sebe byli hodnější, nic se nezměnilo. Lucifer měl pravdu, když říkal, že ve mně člověka nikdo nepozná. Nějak bylo, nějak bude. Teď už se jen dobře najíst a jít spát. Kde vězí ten hostinský? Proč bych měl mít vásce lidi, jenom proto, že mě živí? Nač mít s lidmi lidský soucit, nechci mít tak dobrý pocit. Proč být s lidmi kamarád, jenom zlato já mám rád. Žalobu, když chudák podá, zlato když si pravdu schová, bez statků si nicota, s chudým každý samotá. Soudce mu pak napaří, co životí v žaláři. Jiřík dostal zlata mnoho a mě hlava bolí z toho. Jak se to dá napravit, Jiříka jít popravit, tak se to dá napravit. Tak se to nám upraví. Petře, rychle vstávej, vstávej! Hospodský, a běž rychle do slubu. Hospodský chce zabít syrotka za ty peníze, co Jiří pod tebe dostal. Tak nemeškej, nemeškej! Pojďte, Jiříšníko! Posuň tě do pekla, kde se budeš smažit ve žhavém oleji! Pane, já už to vždycky to udělal smilování! Mně se zdá, ale chci ti věřit. Chci ti uvěřit. Od dnešního dne budeš Jiříka chovat jako vlastního syna. Dej ho učit, dobře s ní nakládat. Pak, když to neučiníš, to okamžení se odstnu u tebe, i kdybych byl jakkoliv daleko a odnesu tě do pekla! Slibuju, že učiním všechno, co si budete přát, jenom pro Boha, ne do pekla, ne. Dobrá, však pamatuj, co jsi slíbil. Ano, slibuju. A teď jdi a připrav mi nějakou dobrou. Už běžím. Počkej. Jaký je váš kníže? Proč má málo peněz? Náš pan kníže by nebyl nejhorší, ale má 2 dcery, Eulálii a Angelinku. Eulálie, to se moc parádí a má nos na nahoře. A pan kníže, aby jí vyhověl, musí utiskovat lid. Za to Angelinka je hodná a milá. A lid jí má moc rád. Eulálie, ať si třeba vezme čert. Pro Krista, vždyť vy jste čert. Nic si z toho nedělej, milý brachu. Vždyť já čert nejsem, jen čertu švagr. To je prašako oď. Čert nebo čertu švagr, to je asi úplně jedno. Dobrá. Však pamatuj, co jsi slíbil. Ať si říká, vyroste pořádný člověk. Ano. A ty, buď vzorný. A teď, jdi a připrav mi nějakou večeři a jizbu. Zůstane u tebe nějaký čas. Zaplatím ti dobře. Hodně. Předem. Nastav čepici. Jsi bytlíčku. Ty. Oh,
Na 100 000krát děkuji, pane čerte, a slibuji, že učiním všechno, všechno, co jsem slíbil. Jiříček je ode dneška jako můj vlastní syn. Děkuji, pane čerte. Hlad jsem toho bezložníka Šenkýře alespoň trochu napravil a Jiříkovi pomohl. Vydat, co zmůže černá tvář, zázračný pytlík a taky to, že jsem čertův švagr. Tak co uděláme s knížetem? Tiskuje lid, marnotratná dcera rozhazuje, druhá je hodná. Vypadá to, že pro čertova švagra bude na zemi ještě hodně práce, když pro chasníka Petra nebyla. Chcete-li zemi udržet a mě šťastného učinit, musí se jedna z vás stát jeho ženou, jinak peníze nedostaneme. Není tak ošklivý, jak se zdá, a když si vlasy ostříhá, trochu se umeje, bude i hezký. Z nás dvou si takovou obludu žádná nevezme. Máme toho dost, že jsme měli tu čest ho vidět včera. Jsme tedy knížecí a nezahodíme se, i kdyby měla celá země zahynout. Chcete, jak už jsem vám řekl, chcete-li zemi udržet a mě šťastného učinit, musíte pro mě taky něco udělat. Co je nám potom? Jsme dcery knížecí a nezahodíme se s nějakým mouřenínem. Tatínku, já tě ochráním. Ochráním náš lid a čest naší vlasti. Vezmu si toho muže. Snad je mi souzený. No, konečně. To se tedy čertu švagr výtečně ožení. To bude svatební pár. Kdyby to byl aspoň Lucifer, sama bych si ho vzala. Aspoň bych byla takhle váženou knižnou. Eulálie, nerouhej se. Myslí na sebe, na svou sestru i na mě. Nechci už další neštěstí. Nehodná dcera má a nehodná sestra tvá. Co je ti, Angelíko? Nic, tatínku, nestrachuj se, ochráním tě. I naší vlast a náš lid. Jsi hodná dcera, Angelíko. Chápu, ta jeho tvář, ale když se umeje... Ne, tatínku, nestrachuj se, opravdu. Všechno bude v pořádku, prosím, nech mě osanechat. Samozřejmě, uvidíš, Petr tě bude mít upřímně rád. Jdu mu oznámit tvé rozhodnutí. Sama přijde tvrdý pán, kdo chce letat v oblacích, na to musí křídla mít i dva. Jestli láska křídla nám dá, tak se tu se ráda proletí, v oblacích tak budeme já a on. Kdo na tohle odpověď bude znát, možná růže na to odpoví. Láska růže poňavá, bez vody a něhy upadá. Ten, kdo růži zalevá, tomu vůni z květu růže dá.
možná Petr na to odpoví. Hlava se ti zatočí, když ti řekne, že jsi jediná. Tvoje srdce napoví, jestli Petra trochu ráda má. Jestli Petra trochu ráda mám, kdo pak se mě na tohle chce ptát? Jenom s Petrem koukáří, já chci jít, i kdyby měl proti nám čert stát. Jenom s Petrem koukáří, já chci jít, i kdyby měl proti nám čert stát. Angelinka se cítí poněkud kuravou býti. Vydivím se jí. Všude před náma okenice i dveře zavírají, křižují se a volají, že jde čert. Myj se důkladně, ale ta zpropadená černota ne a ne pustit. Lucifer měl pravdu, když mi říkal, že si bez jeho rady od té černoty nepomohli. Ale takhle to dál nejde. Ani jít nemůže. Vždyť by se Angelinka do smrti trápila a já s ní. Co jsou mi platné peníze a všechny poklady světa? Lucifer slíbil, že mi pomůže. Zavolám. O mocný vládce pekelný, Lucifere, já Petr, čertův švagr, žádám tě o pomoc. Co si přeješ, čertův švagříčku? Co pro tebe mohu udělat? Jak již ty víš, mocný vládce, již brzy se stanu knížecím zetěm. Rád bych ale, aby se mě Angelinka nebála. Rozumíš? Aby se nebála podívat se na mě. Rozumím. Nechceš, aby Angelinka kdykoliv na tebe pohlédla. Měla z tebe strach. No, opravdu nevypadáš hezky. Ty! No tak! Pojď se mnou a za chvilku z tebe bude ženich jako květ. Děkuji za pomoc. A za všechno, co jsi pro mě udělal. Mocný Lucifer. Bylo mi s vámi v pekle hezky. Ale teď už bych raději rád zase žil na světě. Tak jdem. Kdo pak asi prodlévá naše šťastná nevěsta princezna Angelinka, že není ke spatření? Koná asi přípravy na příjezd svého černého ženicha. Je to skutečně nevídaný a vzácný kreselet přímo k pohledání. Skutečné vyznamenání pro knížecí nevěstu. Marně se namáhám vymyslet nějaký svatební dar, který by mohl být potěšen tento povedený čertův švagr. Čertův švagr, chy, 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 chlapík báječný. Čertův švagr, chy, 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 ženich vítečný. Na sobec je věrušvarný, škoda, že té černé barvy váži tu zemá, šartovi se podobá. Čertu švagr, chy, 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 chlapík báječný. Čertu švagr, chy, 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 ženich vítečný. Svatební dar přichystá,
oznámí velkou novinu. Hle, přichází! Zdrav, buď každý čas! Poslyšte mě, moji milí, poslyšte mě na chvíli. Medlik jsem vždy potřeb země své a všeho lidu svého. Zvolil jsem k sobě k vládě poradce milého. A zde moje Angelinka muže v něm též dostane. A tímto mojím rozhodnutím štěstí v zemi zůstane. Tvým moudrým rozhodnutím zůstane v zemi štěstí a Angelinka dostane svého ženicha. Angelinka bude mít svatbu. Nastávají krásné svátky. Budeme se veselit. Krásný ženich naší Angeliky právě přichází se svým černým komonstvem. Bude to jistě důstojné panstvo z Černého paláce, kde mýdlo je věcí neznámou. Oh. Odpust, Angelinko, že jsem tě trápil a v té nehezké podobě se ti ukazuje. Petře, to opravdu ty. Ano, já Petr. A mám tě o to raději, když vím, jak jsi předobrá. Ty ani nevíš, jak jsem šťastná. A nyní můj zástupní prst. Je sice jen stříbrný, ale když mi ho maminka dávala, říkala, dej ho svému děvčeti. Věřím, že ti přinese štěstí. Děkuji, Petře. Je to nejzácnější skvost z mých skvostů. Věřím, že, že bude mít požehnání naší matičky. Děkuji. Toto je můj nejšťastnější den. A či je princezna Angelika a její ženich? A či je její ženich? Jak vás má ta prostě mohla, co si to Petře drahý, že z čertů švagr skutečný. Jsem Lucifer, jsem mocný pekla pán a nevěstu zde mám. Příkoří ti sestra činila a ty upřímně do posledního okamžiku. Milí a věrní, moje srdce, zraněné bolestí nad ztrátou své dcery, přiznává svou vinu. Svou zaslepenou láskou jsem zavinil její strašný osud. Nemohu vám dále vládnout. Mým nástupcem je Petr. Petře, do tvých rukou vkládám štěstí svého lidu a štěstí své Angelinky. Buď dobrým a spravedlivým. Ať je Petr! Ať je Angelinka! Ať je! Ať je nový kníže náš! Ať je nový kníže náš! Ať je Petr náš! Ať je Petr náš! Nový kníže Petr náš. Prosím tě já, milý Petře, jménem všeho lidu, abys dobrým vládcem byl a zem zde žilo v klidu. Nejsvětějším úkolem je sloužit vlasti své. Všem. Nejsvětější
nejvyšším úkolem je sloužit vlasti své. Nejsvětějším zákonem je sloužit Otčině. Ať žije nový kníže náš, ať žije nový kníže náš, ať žije Petr náš, žije Petr náš, nový kníže Petr náš. A šťastný nový rok. Děkujeme. Posedíte a pobavíte se.